vstřelil jedinou branku, Juventus vyhrál 1-0. A teď jsem teda zvědav, protože jsme si říkali, co my si budeme povídat ještě do konce. A je tady téma penalta, protože Marek říká, že jo, z toho, co jsme viděli. A Vojta říká, že spíš ne. Já osobně teda... Já vím, že nebyla. A je to, nemáme co rozebírat. Jasně, nebyla. Máme to během minuty. Rozhodčí písknul, byla. Skoro okolností český rozhodčí, nevím, jestli je zvyklý z český ligy. Ne, já musím, jako, my jsme to viděli tady několikrát a ty, jo, hned rovnou jdeme. Vy mi říkáte, že jsou zvyklí v té Itálii, záleží, kde to potom jakoby oni vidí, víš? Ne. Rozhodčí a potom to přenesou i do Evropy a... Já nevím, začala s tím asi Itálie, ale zrovna bych tady tohle to teda musím říct, že pravděpodobně se asi rozhodčí Královec upískne. Já jsem to teda viděl jako zase tak úplně jinak. Jak to viděl ty, jako nezávislý? Nezávislý, úplně. Ten já to viděl tak, že skutečně, že ten kontakt tam byl. Já se říká, ne, kontakt tam byl. A to, že zakopli oba dva přes tu nohu, to už je jedno. To už to se prostě tak stává. To už ten rozhodčí... Podle mě penalta byla... Kontakt byl, rozhodčí písknul, 1-0. 1-0. Hotovo. Takže tím se dozali, ale ne, na druhou stranu samozřejmě bylo tam vidět, že to konzultovali s asistenty, takže předpokládám, že to rozhodnutí bylo po zralé úvaze. A byla to penalta. Kolik ty, Máro, si tak jakoby, neříkám, že tohle byl ten případ, ale kolik ty si v tom vápně? Jako co? No. Nafilmoval, no, chtěl si Libor. Já nefilmuju. Ne, počkej, to mi neříkám. Já jsem v životě nenafilmoval nějaký pád. Do vápna jsem nedoběh, to bylo daleko za prvý. A na půlce to nemělo smysl. Na půlce to bylo zbytečný, abych nezdržoval. Takže na to jsou, já si myslím, že jiní, jakoby, jsem tam experti. Pipovi. A ty jsi tak jako něco si nafilmoval? Já. Jako v kariéře. Tak doufám, že ještě nafilmuju. Ale co se týče fotbalu, tak já mám specialitu, že já přefilmuju, přehrávám velice rád, protože hraju rád pro diváky, tak já už tě u toho třeba udělám jako hvězdu nebo stojku nebo něco takového. Aby to opravdu bylo jako třeba David Lafata nebo tak. Vedou i trenéři třeba ty hráče. To už jako si můžeme říct přeci jenom 11:30, že jo. Už si můžeme říkat normálně pravdu fotbalovou. Můžeme cokoliv. Je to nějaký jako trend, že si to tak jako, že trénink a třeba v 10 minutovce a teď pojďte jako útočníci. Jakože padáme jako my. Ne, tak já myslím, že aspoň já jsem to teda v té kariéře nezažil. Tak ty jsi byl obránce, ale takže útočníci vyprávěli, jako, že měli jo, soustředění. A že by se prostě teď se trénovali pády, jako no. Myslíš, jo. Tak myslím, že... No počkej, to je zrovna myslím, to video z italské ligy, jak rozhodčí pískne a všichni začnou dělat tohle, to jako, že střídají a že hrozně bolí noha. To je ne, mě to fakt jako vážně zajímá, protože je jasný, že když začneš padat šikovně, chytře, jo, když to natrénuješ, ty pády, tak to můžeš využít. Je to potom jednoduše, já myslím, že... Já jsem to teda neviděl, to video z Itálie, ale ne, já myslím, že by to bylo zase až takhle. Prostě to jsou hráči, kteří prostě trošičku mají to v sobě, no a pak to někdy zkusí. No. A kdo byl tak z těch tvých spoluhráčů, ten, který to měl úplně v sobě, že? Tak zase jich tolik nebylo, ne, ale jakoby třeba konkrétně, jak říkal tady Vojta, aktuální trenér Pipo, musím říct, že někdy to prostě zkusil, což jakoby k tomu patří, že jo, Vojto? Já myslím, že tak k tomu nepatří prostě, máš hrát dokavať, za první ten rozhodčí to potom... Víš, někdy už nemůžeš, no tak zkusíš spadnout, no a... No tak já vím, ale tak když ten rozhodčí to právě naopak potom ano. Jako pískne víc, než když se snažíš jít za tím balónem, než když jste jako nějak něco přehrát. Ne, je pravda, že Pipo Inzaghi, o kterém jsme mluvili, tak... Sem tam se to prostě jenom stalo. A na druhou stranu se divím tomu, že třeba Vojta to neuzná, protože je to zase jednoznačně fušování do řemesla tvého. No právě. Skutečně to prostě dokáže. Připraví nás herce, rozumíš, průměrný herce, připraví o práci.